Mám, ano, Nikličková, no, to je dole. Jeď. Já to mám, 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 to
Ano, já jsem volal, jsem si hned do 101, neudá. Měříme k vám do Hronova, je něco potřeba, nevím, nevím, jak to určitě štěstí. No, tady jednou je to z Hronova, provádíme rozebrání těch spolních střechy, aby to ještě něco neudá. No, 822, mám pro vás právu, příjem. Zůvka, jak přijím. Zraněnej, zdráhy, vlak je nepojízdnej, ve vlaku nejde. No a teda taky asi ne. Myslím, že nikdy už. Nikdy. Uva, nerej, sloupec, vyť to ty, vole.